Ty bubliny jsou barevné. Víte proč? Pojďme to vygooglit. Hra barev je způsobena nepravidelným povrchem. Světlo dopadající na povrch částečně prochází skrz, ale určitá část se odrazí. Bílé světlo je svazek vlnění různé vlnové délky. Narazí-li svazek na překážku, odráží se některé vlnové délky dříve než ostatní. To se projeví v podobě barev. Stejný efekt lze pozorovat na CD. Proč pořád fyzika? Pojďme to zkusit chemicky, ne? Fialová, modrá, zelená a červená, ale kde je oranžová a žlutá? No to musíme vzít jiné indikátory.